Dnes se společně podíváme do chovného zařízení, kde se chová úžasný a krásný druh kakadů, a to kakadu Inka. Kakadu Inka je pro své barvy a pro svou velkou a barevně výraznou chocholku velkým oblíbencem, přesto poměrně málo zastoupen v chovu. Co se týče kakadu Inka, tak je to australský papoušek, který se drží, dá se říci, v celém vnitrozemí, hodně v suchých oblastech. Dorůstá délky 50 až 60 cm v závislosti na tom, zda se jedná o samce a nebo samici. Někde jsem se dočetl na českých portálech, že je velký 35 cm. Není velký 35 cm, to je velikost kakadu růžového, ale ne kakadu Inka. Co se týče kakadu Inka, tak pro svou krásu byl také vybrán do znaku KPEP, což je Klub přátel exotického ptactva, který byl založen roku 1930 a v jeho znaku je znázorněn dodnes. Co se týče kakadu Inka, tak jsou poměrně náročný na výběr partnera. Pokud se rozhodneme chovat tento druh, rozhodně doporučuji pořídit více kusů, které dáme společně do velké vojéry, aby se sami přirozeně vybrali, čehož docílíme dlouhým pozorováním, ale výsledky pak stojí za to. Pokud budeme sestavovat páry tohoto druhu násilně, to znamená koupíme někde samce, někde samice, dáme je dohromady, určitě doporučuji dlouhou dobu pozorovat, a to hlavně v době, kdy začíná sezóna a ptáci jdou do toku, protože samci umí být poměrně v této době agresivní vůči samici. A pokud v páru je velký nesoulad, což můžeme pozorovat například tím, že ptáci spolu nejedí, každý sedí na druhé straně voliéry, nelítají spolu, když jeden zlítne, druhý odlítá, tak v tomto případě doporučuji ptactvo přepárovat, nabídnout jiného partnera. Dokavat nevzniká opravdu souznění. Proto se taky uvádí, ať už na internetu, v různých časopisech, nebo vám i různí chovatelé řeknou, rozdílné v podstatě doby nebo věk, rozdílný věk, kdy tito ptáci hnízdí. Někomu hnízdí Inky ve 3 letech, někomu zahnízdí a vyvedou mláďata až třeba v 10-15 letech. Je to hodně právě z toho důvodu, že si svého partnera dlouho vybírají. Páření u nich probíhá, dá se říci, poměrně často, to ale neznamená, že se pak dočkáme snůšky a mláďat. V tomto chovu vidíme různé páry, jsou to páry roční, 3letý, 5letý, 7letý a samozřejmě každý pár harmonizuje jinak. Doporučuji, pokud se stavíme harmonizující pár, nabídnout velkou voliéru. V tomto případě například voliéru 2 metry širokou, 4,5 metru dlouhou a 2 metry 20 vysokou. Samozřejmě skrytým zimovištěm, které má podobné rozměry, ale do délky je pouze 3 metry. Pokud máme mladší jedince, můžeme mít i v užší voliéře zhruba 1 metr nebo 1,5 metru. Pokud to jsou ptáci, kteří nám nebudou hnízdit a my nedovolíme, aby hnízdili, tak je to vyhovující prostor. Jak vidíte na videu, tak tohle je zrovna pár, kterému je 7 let. Je to od německého chovatele, krásný pár, velcí ptáci. A jak vidíte, tak jsou to ptáci čilí. Potřebují silné větve, silné bydla, různé kmeny na zem například, nebo do voliéry, které rádi štípou. Stejně tak jako budky. Pokud nabídneme Inkám budky, doporučuji například 2 a ne pouze 1, protože oni tu 1 rozeberou téměř na třísky. Co se týče krmení kakadu Inka, doporučuji dávat na to velký pozor.
protože ptáci nejenom, že rádi tlousnou, ale protože opravdu neustále něco štípou, žerou, slétávají na zem, vybírají ze země, tak samozřejmě jsou taky náchylní na různé parazity. Hlavně začervení a tak podobně. Tudíž doporučuji nejenom pravidelně odčervovat a hlídat ptáky, ale samozřejmě jim také neustále čistit výlety, přehrabávat, uklízet popadané ovoce a zeleninu nebo zrní, kterým krmíme, aby nehnilo, aby ptáci opravdu znovu nejedli, dodávat neustále čerstvý písek, čistit kompletně misky a krmítka, nenechávat tam vyzobané krmivo a k němu přisypávat. Na tohle to klademe velký důraz. Když nám ptáci perfektně harmonizují, začnou navštěvovat budku, začnou si upravovat hnízda. A můžete vidět například i v tomto videu, kde kamery zachytily nejenom ptáky budce, ale vidíme, že tu budku neustále upravují, neustále ji rozšiřují, v podstatě ji neustále ničí a vytváří si větší a větší otvory a větší pohodlí pro hnízdění. Co se týče kakadu Inka, v tomto videu jsme, myslím, řekli téměř vše podstatné a důležité. Nebudeme tady představovat druh jako takový a popisovat jeho barvy. Chtěli jsme vám říct asi zhruba takové ty základy pro jeho chov. Doufám, že se vám toto video líbilo a pokud ano, dál nás sledujte a dál nás sdílejte.